Tak co ruchy, co mi řekneš? Co ti řeknu? Jsme na Bangtau a těším se na trénink. Mám tady sebou kamoše, má to chvilku. Yes. Tak co ruchy? Jsou teplé, je to masakr. Piči, viď? To je můj první MMA trénink v Thajsku. A zrovna jsem šel s tebou, jsem rád. Že tady skoro místí. Wrestling tady je náročný v tom, vole, v tom počasí. Co to říká můj boss, kamarád? Krásný vzdušek tady. Určitě si nafoukej, kámo. Dýchání jedna rok. To je náš dnešní kameraman. To je Aleš Fanta. Kdyby tě nějakou sekuritku, tak se mi ozvěte, asi budu 15%. Přesně, hned reklamu tady uděláme. Jak se jmenuje Security? FCI Group Security, najdete nás na Instagramu, na Facebooku, řešení sportovních, kulturních, společenských akcí, služby na míru, dle vašich potřeb. Yes, přesně. A nově i s kamerou.
10 vteřin. Konec. Tak co, Ruchy, jak se cítíš? Mě taky, ale jo. Já jsem myslel, že pobleju chvíli, jo. Takže tak, máme to za sebou s Ruchym, 5 jsme si dali v wrestling. Masakr. Večer jdeme s klukama, s Matoušem Kohoutem a Vašem Hronem, jdeme nějaký postoj, nám Tomáš ukáže nějaký holandský kombíčka. Teď ještě tady odlapuje. Aleš si vzal svého lapaře. Je, prostě Ruchy v práci i v Thajsku, i na dovolení. Taky 4 reky. To je ono. Double. Loket. Hej, loket. Hej, dobrý, loket. Hej, loket. 4. Jo, ne, vole. 4. Hlavička. Hlavička. Hej, háček. Nice. Koleno. Koleno. Háček. Kolení. Kolej. Kolej, ty hovado. Háč drek. Háč drek, háč. Zadní. Koleno. Háč drek, háč. Taky. Ale já jsem to jako by ten nejrychlejší. A máme to naše rodin. A já bych dal 4,5. Druhý trénink dneska. Top. Kombinace s Tomem Hronem. Dobrý to bylo, veď? Ty super. Vozíme si svého trenéra, svého lapaře, svého trenéra. Všechno máme, no. Všechno máme. Máme po tréninku, proteiníky si tu dáváme. Zítra 10:30. Zítra 10:30 znova. Dajte 70. Když máš, tak se otočí na tebe. Máme další den. Aleš, jak cítíš? Zase pozdě, všichni už běhají a my teprve motáme bandáže. Fidžit, co ty, jak se máš? Dobrý, zatím v pohodě. Máme tady boxerský trénink. Jdeme na to, otočím to. Otáčím to na sebe. Co vlásky. Takže boxerský trénink nás čeká, potom nějaký grappling a potom protein. Vidíme se za chvilku, ahoj.
Já? Moje vlásky. Rollinka. Dobrý, že? Rollinka. Tak, na boxu nám zakázali natáčet zase, takže my jsme natočili, bohužel. Ale můžu vám něco točit já. Víš, co to je? To je chytání divé zvěře. Máme ještě jedno kolo. Tak Ruchy, řekni mi aspoň něco, když jsme zase nenatočili trénink, vole. Kdy máš fight? Řekni něco svým fanouškům, kdy máš Takže všechny vás zdravím, mý lidi a mý kamarádi fanoušci. Fight budu mít asi kolem dubna, protože jsem v životě netrénoval MMA a trénoval jsem mu obranu a teď jsem to doplatil svojí chybou. A Lenga mě pořád říkal, že to budu potřebovat tu zem. A já jsem mu říkal, že ne. A teď jsem na to doplatil, protože jsem se do té situace v životě nedostal. Mě bude skočit na gilotinu. Vždycky jsem tam se nedostal prostě, no. Vždycky jsem byl v postoji. Přesně, teď Ruchy jezdí do ofy, jezdí maka na wrestlingu, na zemi, na všem, na všem. Teď jsem si dal pár koleček s Fidžim, taky super. Wrestler jak piča. Konec z toho ruce, včera jsem šel na hodinu a půl na masáž. Ale ještě řekni na té masáž něco včerejší. Počkej, tak co nám udělal vlastně? Byla z happy endem, nebo jak to bylo? Cage byl, vole. To byl scary hand, vole, to nám ty lopatky totálně odrovnala. Hodina a půl lopatky, plná šlapala. Pata Ničila. a loket. Ale kde jsou ty happy endy tady? Kde jsou ty happy endy teda? Všude musí si o ně říct. A jo, takhle to funguje tady. Tady to funguje. Ale já když jdu na masáž, já druhý den jsem úplně v píči, já si musím dát druhý den volno. Oni mi vždycky tak rozlámou, že vole. Třetí trénink normálně. No. Třetí trénink. A ještě sauna mi takhle nedělá dobře. Přesně. Lepší. Lepší v pátek, vole. Fidži, a co ty zápas? Já zápas, vole, tak chci letos trénuju. A 6-6? Teď, vole, A co ta 6-6? A budu muset 6-6, no. Asi jo. Jsem slabý, vole, na 70. Nejsi slabý, ale 6-6 má dobrou výšku na to, zadní ruku a když wrestling je super. Budu muset tam k vám, vole. Ano, s Lengálem. Vrát si to. Tak vidíme, vole, trénuju, teď všechno je dobrý, vole, trénoval jsem s Vladem, teď s tebou soustředění, vole, další kluci přijedou, takže... Dokdy za tebou jde senka kluci? Dokdy? Do dubna, do května, nebo celý rok? Duben, května. Pak to končí, no, pak už tady chčije, už nikdo nepřijede, takže pak přijedu do Česka a dáme nějaký fight. Yes. Aleši, co tvoje váhovka? Super těžká. Já tak tady po tom sluníčku a trénincích možná ta 93 to bude pomaličku. Hodně pomaličku. Tak jo, my se přesouváme za chvilku do Kádě. Na ice báty jdeme pěkně do ledu, vole. Na báty, ty piču, dostal z toho trochu šok, na báty. Tak jo, jdeme na báty. Už ti to tu chystá, Ruchy. No, ale nemůžu najít už. Jak se z krále stane princezna. Budeme mít smrčky. Ještě přinese. Led miluju, když dělám váhu, tak miluju led. Když co? Když dělám váhu, tak miluju led. Tak uvidíme, jak ho budeš milovat teď. Jsem dlouho nebyl. Jsem naposledy s Lengálem jsme byli. Jo. V létě. To je pupínek. A co, ty těšíš se? Poprvé jdu. Fakt? Já. Čo, to kolik to vezou ledu, tak je levý tam, za 300 bátů. No jo, viď. To bude brutálně ledový, to bude. Já si na to jdu zapálit. Ty normálně jsou ty kvádry, vole. My půjdeme plánu. Jdeš na šutku ještě? Kolik jde ráno, vojčutek? Kam on ráno stane, dá si čutku, kterou nevidím. Už jde na šutku. Takže druhá čutka je před skútrem. Dorazíme, zaparkujeme skútr, dá si čutku a koupíme vstup a dá si čutku. Po tréninku dá si čutku. Takže už jich má 12 hodin, už jich má, vole, 7, ne? 7, ty máš 7. Ale ještě máš 7 čutku. Máš 7 čutku, víš to? Takže... Tak pojď, Ruchy, jdeme na to, vole. Děláme tady. A točím to, takže buď tam co nejdýl, vole. Ty pičo, To je ono, v klidu dýchej, vole.
pičo. Vychladni. Tak pojď, Aleš. Pojď, Aleši, pojď. To je malý péro, ale. To nevadí, ne? Aleši. Rychle, rychle, než nám to steplá, vole. Aleši. Aleši. Jako kafe. To je ono, to je ono. Skráli, vykrál. Tak jo? Teď je odborník. Velmi osvěžující pocit. Kde seš? Tak. No jo, dívej, tam jde král. Tam domácí, ten jí. Jo. Bílej tajec. Dělá, že nic. Aha. Dobrý, dívej, dělá, že nic. Co ty kamokery? Za nohem bude křičet. Děj, kamokery, nic. Tak jo, se to dám. Kolo. Strašně udělej. Opa! Давай. Buď takhle. Kde bylo Rody do druhý kolo? Má pohodu, má nohy venku. Pičo, je hrozně pomrzla prdel. Mě sténa strašně. Tady, a já mám hned v trenkách. Ty piček, no jo. Kam jdeš? Namož si tu hlavu, ty zmrde. Ty ponož tam hlavu. Jo, a sténa. Mě tady, jak zalesne pod trenky, tak úplně. Třetí kolo dáme? Dáme. Co jsem viděl na takovém pouče na internetu? Musíme dělat live na online. Takhle si máš dělat a dělat. Jo. Dívej, už máme mají vrásky, pičo, tak jdi na to. Máme tady kosmetologickou vložku momentálně. Ty tady to s Weidentálerem to skákal takhle. Jo, Naďa? Weidentáler. Kosmetologická vložka s Ruchym a Fejdžim poradí vám, jak mít krásnou pleť. Co funíš, vole, buď normální. Smrdám, pičo, milu teplo. Tak pojď, ale třetí kolo. Stačí, pičo. Jsi šel do půlky jenom už, vole. Ty kokoti. Teď oni tady musí zrovna sekat, pičo, vole. Tak poslední, vole. Tak jo, last round. Převážím, když se dělá, ale už tomu to dělá. Ty pičo, to jsou brány do pekel. Tak jo, dáme si protein? Ty pičo, forma. 6-6 coming soon. Hey! Hey! Co děláš? On se na pérko, Jo.